Ahoj, vítám vás Zdeněk Polreich a dnes si probereme rýžové tofu. Tak, základ bych viděl oblohu, tady máme přímo rýži, rýžová obloha, tak žádný prasečinky okolo, prostě naskládáme to jednoduše, také do prostředka talíře. A bez salátu. To mají lidi rádi, ne? Žádný pičovinky jako nějaký mrkev, vole. Ty vole, abych se z toho posral, ne? Ty vole. Papriky a tady to ne, to prostě to je jak králící, ty vole. To ne. Tak, máme tady skoro přílohu. To je kurva tlustý jak noha od stolu, do prdele, kurva. No, to se dá dělat. Kdo tohle vařil? Ty vole, abych mu natrhl prdel až po lopatky, ty vole. No jo, ty vole, tak. No a teďka jednoduše, nic složitýho. Tady takhle do dílku si dáme to maso, že jo. Počkejte, ano, máme to. Počkejte, teď jsme přesně v polovině a podíváme se, co ve vaší hospodě dělají lidé. A zeptáme se, jak u vás chutná. Ano, a jdeme. Ano, a jsme v hospodě, vlejzáme dovnitř. Nalevo televize. To už za socialismu nebylo. Ano, pozor, záclona. A jedeme. A co to je? První stůl a první host. Ano, pane, co mícháte karty? Jak se vám tady líbí? Jak se vám tady líbí a jestli je příjemná obsluha, chutná vám? No. Jíte tady? Co? Jíte tady? No. To... Ano, takže první spokojený zákazník, jdeme se podívat po reklamě za Zdendou. A teď reklama. Léky, které použijeme jako poslední záchranu. Léky, které přicházejí pozdě. Víkend s podtitulem Pozdě, ale přece. Zítra na Nově. Mám astma. Pořád. Spotřebuji 1 týdně. Používáte ho správně? Vypadám jako idiot? Můžete mi ukázat, jak funguje? Ordinační hodinu mám zítra večer na Nově. Ano, a je to konec reklamy. Ano. Potom. Tak a Zdenda Polreich, jak jsme na tom? Tak ahoj, tak takhle jsem připravil jednoduchou verzi, jo, jak jsem říkal, příloha, maso a okolo tu omáčku, ten sosík, to je výborná. Vývar z hovězích kostí a kvalitní zeleninový vývar. A z toho můžete připravit jakoukoliv omáčku. Tak. A jako druhý chod bych tady měl palačinky, ty už jsou teda připravený. Je to jednoduchá palačinka, vidíte, každá správná palačinka musí mít zelí v sobě. Tak to si pak dáme k jídlu. No. A ještě teda bych mohl dát na tohle risotto třeba trošku parmazánu, to je jako dobrý docela. Vypadá jako Tak. A tím je dnešní jídlo hotové. Potom si budeme zhodnotit tu jeho chuť. Máš pleš? Ty vole, ta pleška, ty vole. Já jsem tady mám jak Alenka v říši. Ty vole. Moje, viděl jsem hada srát. Viděl jsem velrybu skákat, ty vole, v písku. Stíhačku co? Viděl jsem tvej coumat stíhačku, ty vole. Viděl jsem jí srát kohouta, ty vole. V barvách vietnamský trikolory, vole. Ano, Ale toto. tohle jsem ještě neviděl. Wow. Tohle, tomu říkají těstoviny. Ty vole, to jsou nakrájený červy nějaký, vole. Je to skydaný dohromady, ty vole. Tam tady leží. Kdo by tohle žral, ty vole, no. No ale lidi to jedí zase, oni to mají rádi, říkal. Jako to mají rádi. Nějaký fazole z plechovky, nebo co? Ty rajče tam kydnete, ty vole. Já se na to vysedu tady, ty vole, já je zabiju všechny. Tak, no a já to teda musím dát.
Tak a můžeme z toho udělat. Takhle to bude vypadat lépe na televizi. Říká se tomu taková raketa, jakoby. Tak. A máme tady vlastně připravené těsto. Ještě můžeme zase trošku parmezánu okolo. A tím je jídlo hotové. A teď si ho dáme přihrát na kontaktní grill. Koukám, že něco zavíráte. Dáme to na plný kotel na 800 stupňů a na půl hodiny. Wow, už to... tak za půl hodiny. Tak to poutní. Ano, a máme tu za půl hodiny. Wow. A jsme ve finále. A tady je vlastně hotový produkt. Vypadá jak Smrdí to jak tvé zapařený koule, ty vole. Tak, teď si tam šoupnem drohovárku. A zase tak na hodinku. Na jak dlouho? Na 2 hodinky. Nebo jenom na jednu, hele. 60 minut. Wow, je tam 60 minut. Tak, hodina nám uplynula. Hodina utekla jako voda. To je jako voda v potoce, víš co? Tak co, kdy to cinkne? Teplý ryby v potoce. A už je to, podívejte se, se otevírá. A je to tady. Tak tohle to má u nás na Slovácku přezdívku Blitky z koně. Podívejte se. A nyní si to půjdeme okoštovat. Klenc ještě. Tak toto jsou dnešní 2 jídla. A tohle na samolepku není, nezlobte se, nám takováhle šlichta, prostě to nikdo nežere. Takže ahoj a uvidíme se u dalšího dílu u mě v hotelu. Čau. Lol, ty dobrý. Stop.